spojenců celé armády Spojených států. Tyto transportéry tvořily páteř amerických expedičních sil pro operace v zahraničí. Navzdory tomu, že tento automobil, toto vozidlo bylo původně zamýšleno jenom jako dočasné, reprezentuje Strajka nesporně mimořádně kvalitně zkonstruovaný typ techniky, který se osvědčil reálně na nasazení. Kromě pohyblivosti a odolnosti stojí za zmínku dalšího univerzální pojetí, díky kterému vzniklo široké spektrum jeho variant. Dámy a pánové, vážení návštěvníci Bahem, tak to bylo tady defilé techniky zahraniční armády. A za malou chvíli už vypukne první historická ukázka a jinam vypukne druhá.